Takže lidi, pokud opravdu chcete, abych se s touto jeptiškou setkal v reálném světě, dejte na toto video aspoň 5000 lajků, abych věděl, že má smysl to natočit. Čau, já vás po dlouhé době vítám u dalšího děsivého nočního videa. Vy, kteří mě znáte už déle, víte, že přibližně před rokem jsem točil už podobné video s touto jeptiškou neboli The Nun. Minulý rok totiž v kinech hrál tento film a já jsem se tenkrát rozhodl, že něco takového natočím a taky se tomu tak stalo. V tom videu jsem řekl, že za nějaký určitý počet lajků se s tou jeptiškou setkám u kostela, ale bohužel ty lajky jste tam nedali, tak doufám, že dneska to bude o něco lepší. Sice není úplně noc, ale venku už je tma, je něco po 8 hodině, nebo skoro už 9 hodin a já jsem se rozhodl, že toto video natočím, protože tento chat právě před chvilkou vznikl. A ptáte se, jaký chat? To se dozvíte za chvilku. Pokud jste to minulé video neviděli, vůbec to nevadí, nijak to nebude navazovat, jenom v tom, co jsem řekl před chvilkou. Já to nebudu už zdržovat, jenom vám řeknu, že jeptiška je prostě jeptiška, asi víte, jak vypadá, pokud ne, teď vám tady vyskočí obrázek. My to nemusíme zdržovat, jak už jsem říkal před chvilkou, a vrhneme se na ten samotný chat, který s touto jeptiškou vznikl. Na Facebooku, na Messengeru se jmenuje Zlá jeptiška, a napsala mi první zprávu. Ahoj Ondro, dofuám, to mělo být asi doufám, že si mě pamatuješ. Pokud ne, ráda se ti připomenu, nemám s tím problém. Samozřejmě, že si ji pamatuju, ať jako postavu, tak jako charakter, který mi už v minulosti psal, takže ano, opravdu vím, o koho jde a moc dobře si pamatuju ten chat, i když je to, jak už říkám, asi rok zpátky, nevím přesně, ale myslím si, že přibližně tak nějak to je. Takže ano, odepsal jsem, že si ji pamatuju, no nemám problém, vůbec jsem nechápal ze začátku, co po mně po tak dlouhé době chce. Ahoj jeptiško, ano, pamatuju si tě, není to tak dlouho, co jsme si psali. Co tě přivádí mi po takové době psát? Zajímalo mě, jestli se něco stalo, jestli je nějaký problém, nebo proč mi píše. Nedokázal jsem si v hlavě nějak uvědomit, co takového se mohlo stát, že i když jsme se vlastně minule už psali a neviděli jsme se, tak co po mně může chtít? Čekal jsem na odpověď a ta zanedlouho přišla. Ty nevíš? Opravdu tě nenapadá, proč ti píšu? Zkus se trochu zamyslet a nehraj si na hloupého. Při přečtení této zprávy mi jako první napadlo to, že já si na hloupého hrát nemusím, asi chápete, ale každopádně teď trochu vážně. Jak před chvilkou tento chat vznikal, tak jsem nad tím opravdu přemýšlel, jak řekla, tebe to nenapadá, ty nevíš? Ne, já jsem prostě nevěděl a přemýšlel jsem nad tím, jak jsem chtěl, ale prostě nic mě nenapadlo. A něco v tom smyslu jsem jí taky odepsal. Omlouvám se, ale ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak to prostě nevím. Je nějaký jednoznačný důvod, nebo jde o nějakou blbost? Hned po dopsání této zprávy jsem si uvědomil, ajajaj, asi jsem neměl psát to nějakou blbost, protože z minulosti vím, že tyto postavy celkem dost lehce naštvu a řekl jsem si, toto už nechci zažívat, ale i tak jsem to napsal, ale co se dá dělat? Tak blbost říkáš? Jak myslíš? Chtěla jsem být milá, ale takhle to opravdu nepůjde. S tím vykřičníkem na konci, jako zadání takového toho důrazu, jako to někdy mají tyhle hororové postavy v uvozovkách rády. Ale já jsem si řekl, asi to tak opravdu nepůjde. Měl jsem stejné myšlenky, jako tahle děsivá jeptiška. Nemyslel jsem to nějak zle, ale opravdu nevím. Můžeš mi to prosím říct? Byl bych moc rád. Snažím se vždycky být takový milý, to asi z mých videí znáte, že se snažím nebýt na ty lidi nebo na ty postavy hrubý, i když samozřejmě víme, že to není pravá Evil Nun nebo pravá jeptiška, ale prostě musím být hodný, aby se ta postava se mnou aspoň trochu bavila, aby ten chat aspoň o něčem byl, když už si píšu s nereálnou postavou, rozumíte? Dobře, normálně to nedělám, ale mohu udělat výjimku. Jde o to, že kdysi se se mnou měl sejít, ale neudělal si to. Řekni mi proč. Dobře, takže jde tady o to, přesně o to, co jsem zmínil na začátku tohoto videa. Měl jsem se s ní tenkrát sejít u nějakého kostela, vůbec jsem nevěděl kde, prakticky nikdy nevím, kde se s těma postavama mám scházet, ale nakonec mi to zatím vždycky vyšlo. Nevím, co jí na to mám napsat, teď po roce něco takového řeší, vůbec nevím, co jí to vlezlo do hlavy, že teď najednou si řekla, proč se se mnou nesešel, když se se mnou měl sejít před rokem. Řešil bych to třeba po týdnu, ale po roce to opravdu ne.
Každopádně neměl jsem problém se s ní sejít, ale jak jsem říkal, ty lajky tam nebyly, tak jsem viděl, že o to asi nemáte zájem. Jo, o tohle jde, tak to se omlouvám. Tenkrát jsem řekl nějaký určitý počet lajků na videu a lidi to tam nezvládli dát, proto jsem se tě nevydal hledat. I když jí to možná může připadat jako trošku stupidní důvod řešit nějaké lajky, tak proto jsem se nedostavil tam, kam jsem měl. Tak i přesto jsem to napsal, protože nebudu jí lhát, byla to pravda, v tu dobu jsem to tak cítil, dneska bych to možná udělal trošku jinak, ale jak říkám, tam šlo o to, abych viděl, že to ty lidi zajímá, že je to baví, tak proto jsem tam dal nějaký určitý počet lajků, abych se jí vydal hledat. Rozumíte mi? Tak to je vážně super. Kvůli lidem jsem čekala u kapličky tak dlouho, vůbec nemáš cit, ale počkej, tohle ti nedaruju. Tady jsem si řekl, u kapličky, však tenkrát mám pocit, úplně si to přesně nepamatuju, že psala u kostela, že jí mám čekat u kostela, protože když si spojíte jeptišku, nebo když si vybavíte slovo jeptiška, první co vás napadne je nějaká ta maska, ten hábit a samozřejmě kostel nebo něco podobného. Ale kaplička taky by se dala. Ale i tak jsem se tomu divil, protože úplně mi to nesedělo. Ale jelikož je to opravdu stejná jeptiška jako předtím, sice trošku s jinou profilovkou a momentálně trochu jiným jménem, ale z profilu je to úplně stejného, tak jsem si řekl, jo, mohla by to být ona. Ale trošku jsem váhal, jak říkám. U kapličky já myslel, že u kostela, ale to je jedno. Ani jsem nevěděl, kde přesně bych tě měl hledat. Co teda momentálně mám dělat? Protože jsem byl v nesnázích a nevěděl jsem, jestli ji teda mám hledat, nebo nemám hledat, nebo jestli ji vůbec mám psát a tím pádem dál otravovat, anebo se na to úplně vykašlat, protože vidím, že je z toho celkem naštvaná a možná řekl bych až zklamaná, ale i přesto jsem jí psal dál a čekal jsem na další odpovědi, protože jsem vůbec nevěděl, jak se tohle může vyvíjet dál. Dělat? Co bys chtěl dělat? Nic se nemění. Za 2 dny budu u stejné kapličky jako předtím, takže tě budu očekávat. A pokud tam nebudeš ani tentokrát, začnu to řešit a dopadne to jinak než minule. Tak tady jsem si řekl, že bych ji opravdu měl navštívit a setkat se s ní v reálném světě. Takže lidi, pokud opravdu chcete, abych se s touto jeptiškou setkal v reálném světě, dejte na toto video aspoň 5000 lajků, abych věděl, že má smysl to natočit. Dobře, já nemám problém, ale u jaké kapličky? Aspoň mi řekni město nebo místo, ať vím, kde to mám hledat. Protože když někdo řekne u kapličky, OK, kapliček je po celém světě fakt hodně. Já bydlím v celkem velkém městě a kapliček kostelu je tady nespočet. Takže jsem nevěděl, u jaké přesně jí mám hledat. Nebudu tady někde v noci obíhat všechny kapličky a kostely a hledat nějakou jeptišku. Takže jsem potřeboval, aby mi to trochu specifikovala, jestli to teda bude chtít specifikovat. Pokud ne, nezbývá mi opravdu nic jiného, než jí hledat, protože nebudu riskovat to, že se mi opravdu něco stane. Nebude to město, ale vesnice, kde si trávil prázdniny. Tam je pouze jedna jediná kaplička, pokud se dobře pamatuju. Takže tam a nikde jinde. OK. Asi víte, že jsem přes prázdniny natáčel videa buď v lesích, nebo někde venku, anebo taky na chatě. Ano, mám chatu v takové, dejme tomu menší vesničce, nedaleko města, kde bydlím. No a tam je skutečně je tam kaplička, no. Není tam kostel, je tam taková malá kaple. A tam bych se teda měl vydat a hledat tuto jeptišku. Wow, tak tohle je opravdu dost zajímavé. Nevím, jak tohle mám udělat, toho se opravdu bojím. Určitě bude chtít, abych se s ní sešel večer nebo v noci. No. Tohle bude ještě hodně zajímavé, bych řekl. Dobře, a když teda říkáš, že tam mám být za 2 dny, řekneš mi i přesný čas, ať vím, kdy přesně tam budeš, ať jsme tam oba nějak stejně. Jak říkám, když už teda za 2 dny ode dneška, což je dneska 20. září, pátek, takže bych tam měl být v neděli. Tak to je opravdu super. Mám na to 2 dny, abych se sešel s nějakou jeptiškou, která ve skutečnosti vlastně vůbec nemusí existovat, ale dobře, může to být kdokoliv, uvidíme, co se z toho nakonec zase vyvrbí a mě opravdu zajímá ten čas, protože nevím, jak jí to bude vyhovovat. O půlnoci v 00:00, ani o minutu později, budu si to hlídat na čas.
takže se tam uvidíme. Raději si seřiď hodiny podle středoevropského času na sekundu přesně. Budu tam čekat. Jako to mi chcete říct, že ona to řeší opravdu až takhle hodně? Jakože ani o sekundu, ani o minutu později, ještě si mám seřídit hodiny, hodinky. A i tak bych se vsadil, že ona tam včas nebude. Ale uvidíme, necháme to na náhodě a v 00:00 budu v neděli u kapličky. Takže doufám, že tam bude. Jo, teď mi úplně vypadlo, co jsem chtěl říct, jak jsem z toho, dejme tomu, lehce mimo. Dobře, pokusím se dorazit na čas. Mám si vzít sebou něco speciálního? Upřímně, ještě nikdy jsem se s žádnou jeptiškou v reálu nesetkával, takže mě zajímalo, jestli mám něco brát sebou. Každopádně jeptiška, jako tak sama o sobě, není žádná hororová nereálná postava, ale jeptišky opravdu existují. Jestli tohle bude nějaká jeptiška, která bude něčím zvláštní, něčím více hororovější, tak dobře, bude to zajímavé, ale já opravdu nevím, co od toho čekat a proto mě to celkem dost začíná zajímat. Takže doufám, že aspoň těch 5000 lajků tady bude, abych viděl ten trošku zájem, že mě zase chcete vidět trpět s nějakou další hororovou postavou, protože videa například s Pennywisem, no, nebudu říkat s divokým lvem, to není hororová postava, to byla opravdu blbost, ale například s tím Pennywisem měli opravdu velké zhlédnutí a opravdu vás to bavilo, takže doufám, že aspoň trochu vás bude bavit i tohle. Opravdu v to doufám, že to netočím jen tak. Ne, že se pokusíš, ty tam budeš, nic si sebou neber, všechno ti vysvětlím na místě. Nemám už více času, uvidíme se tam, dobrou noc. OK, tento chat vznikal, jak říkám, po 8, kolem 9 hodiny, nevím, tak nějak mezi 8 a 9, a ona už píše dobrou noc, což znamená jednu věc. Buď je opravdu unavená, nebo se jí chce spát, ježiš, to je to stejné, já jsem debil. Buď je opravdu unavená, nebo už jí nemám otravovat, a nebo, a to je možná asi ta nejpravděpodobnější varianta, píše podobné zprávy dalším lidem, třeba dalším youtuberům nebo dalším ostatním lidem úplně normálním, jako dejme tomu ne nějak známým, a chce si s něma taky tuhle schůzku sjednat. Nevím, co je na tom pravdy, může to tak být, jsou to jenom moje spekulace, ale já už to radši neřeším, protože to bych se pouštěl do velkých detailů a tam nechci zacházet. Tak děkuju za informace a budu se těšit, i když mám trochu strach. Měj se hezky a dobrou noc i tobě. Jak říkám, i přesto, že to vypadá celkem dost zvláštně, se snažím vždycky být milý. Ano, ona byla na mě taky hodná, svým způsobem chvilkama byla taková jakože jak to, že si tam nedorazil minule, ale to je asi tak všechno takového toho zlého, když to takhle řekneme. No a to je vlastně pro dnešní video úplně všechno, protože touto zprávou chat končil, ona už si to do této doby ani nezobrazila. Takže bohužel, já ten mobil můžu teda odložit, tím pádem se s váma pomalu rozloučit a těšit se teda v neděli, nebo takhle, v neděli to budu točit, pokud to vyjde, a vydám to až potom, asi v pondělí, nebo uvidíme, no, uvidíme, jak tohle všechno vyjde. Pane bože, doufám, že to bude aspoň trochu úspěšné, abych se mohl těšit, že to vydám. Pro dnešní video to teda už bude úplně všechno. Dej mi like, pokud se ti video líbilo, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopím. Ale pokud se ti video líbilo hodně, můžeš to sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček, milovník jeptišek, a u dalšího videa zase čau.